Zdravím vás, tady je opět učitel Vít. Dneska se spolu budeme bavit o jednom hodně důležitém slově, o slově peníze. O penězích mluvíme pořád, mluvíme o nich každý den nebo skoro každý den. A proto je důležité vědět, jak se tohle slovo správně skloňuje. Dejte tomuhle videu like, odebírejte můj kanál a zmáčkněte si zvoneček, aby vám nic neuteklo. Sledujte mě taky na Facebooku a Instagramu. A jdeme na to. Řekneme si, jak vypadají formy slova peníze ve všech pádech. A potom bude následovat malé cvičení, kde si to vyzkoušíme. V nominativu říkáme prostě peníze, to je jasné. V genitivu je to bez peněz, u peněz, blízko peněz, od peněz, do peněz. V dativu říkáme penězům, k penězům a tak dál. Akuzativ je jednoduchý, ten je stejný jako nominativ. Mám peníze, nemám peníze. Vokativ samozřejmě moc často nepoužijeme, ale bylo by to peníze. Peníze moje, kam jste zase zmizeli? O čem tady mluvíme? O penězích. Na čem někdy záleží? Na penězích. A instrumentál, s čím zacházíme? S penězi. Za chvilku se na obrazovce objeví malé cvičení. Zmáčkněte pauzu a zamyslete se, co byste doplnili do každé mezery. Pak ho zase pusťte a uvidíte správné výsledky. Přeju vám, ať máte vždycky peníze a mějte se pěkně. Čau, čau. A jestli se chcete naučit opravdu hodně hovorové a nespisovné češtiny, jestli chcete rozumět dialektům, různým idiomům, nadávkám nebo různým slovům, která přišla do češtiny, třeba z němčiny nebo z angličtiny, tak se určitě podívejte na můj interaktivní online videokurs. Odkaz je tady nahoře. A nebo dole v popisku videa. Čau, čau.